Zapsaný spolek Viktoria Liga proti rakovině Litoměřice vyrazil do ulic. Organizace, která přednáší nejen ve školách o prevenci rakoviny prsu, tentokrát upozorňovala ženy na důležitost samovyšetření přímo v centru města na Litoměřickém mírovém náměstí. Když se lidi slyší rakovina, tak se toho lidi bojají, takže naše děvčata tady chodí po náměstí, rozdávají letáčky o informovanosti, aby o nás věděli, protože samotná Viktoria Liga proti rakovině tady existuje 25 let, vlastně letos už 26 let. A myslím si, že ty výsledky jakože jsou, že jako pomáháme a je to o tom, aby hlavně lidi neměli strach, aby prostě přišli včas, aby to zdravíčko si uvědomili, že je naše, že si ho opravdu musí pohlídat sami a když se přijde včas, tak je to o něčem jiným, tak se ten život dá zachránit. Oslovené dámy si také mohly samovyšetření prsu vyzkoušet na anatomickém modelu. Akce bude Litoměřická liga proti rakovině na náměstí znovu opakovat, a to nejpozději příští rok.